A ve sněmovní ulici, kde jednání probíhají, je teď kolega Michal Čoudek. Michale, jak to vypadá? Dohodly se už strany na něčem nebo půjde skutečně o zdlouhavé jednání s nejistým výsledkem? Na ministerstvech vnitra a obrany, policejním prezidiu a několika dalších místech dnes od rána zasahovala policie. Zátah se měl týkat veřejných zakázek na počítačové programy. Podle dozorujícího státního zástupce nikdo nebyl zadržen. Policie prý ale nasbírala důležité důkazy. Herečka Aneta Krejčíková, kterou v ulici vídáte jako Gábinu Pumrovou, bude maminkou. Své první miminko, které se má narodit na podzim, čeká se snoubencem Ondřejem. Severokorejský diktátor Kim Jong-un zřejmě navštívil Peking. Spekulace se začaly množit poté, co do Číny dorazila delegace ze Severní Koreje. Důvod návštěvy není jasný. Mohlo se ale jednat o dubnovém summitu s jihokorejským prezidentem Moonem a setkání Kim Jong-una s Donaldem Trumpem. Předseda sněmovny reprezentantů Kongresu Spojených států amerických Paul Ryan dnes poprvé vyzkoušel typickou českou kuchyni. K obědu si dal pravou svíčkovou. Takto posilněle se postavil před dolní komoru parlamentu, kde s poslanci mluvil o vzájemných vztazích Česka a USA.